jsem ono jaké, jozi, tam ještě dalšího videa. No a dneska si ukážeme tady, jak získat kečupový vejce. Tadyhle ve hře Egg Hunt simulátoru. Takže dneska si získáme kečup. Budeme mít kečup na hlavě. Docela zvláštní, zajímavý. Docela. Takže tak. Takže se nám to tady ukáže. Se připojíme. A budeme to mít. Takže jsme tady a budeme se teleportnout tadyhle do nové mapy. Koukám, že už mám 4 vejce. A dneska půjdeme tadyhle do Strubany Gerners. Sorry za tu blbou angličtinu, ale to fakt nemůžu přečíst. Ok, takže se tam teleportneme na tu mapu a tam půjdeme na stánky a sebereme tam vejce. Takže tak. A pak mě zajímá, co je ten efekt. To je jako za to, že si koupím tadyhle ten baťoch, tak bude mít efekt. Jo, ještě trailer. Samozřejmě. Jo, tadyhle zrovna vidíme ketchup egg, ketchupový vejce. Já jsem tamhle. A tadyhle je. Ono se tady totiž spavne nějak na randomně. Tamhle vidíme. Je to něco jako pes, psí vejce a vidíme, že ono nám totiž může po čase zmizet. Ou, oh, falešní zlatý vejce. Ha, ha, ha. To jsem se zasmál. Může to ho každopádně taky to kečupový vejce sebrat i někdo jiný. Já se tady seberu zlatý vajíčka, protože ty jsou docela dobré. A my jsme si koupili deštník, který nevím k čemu je, ale určitě jednou k něčemu bude. Tady ho někdo má na lítání, jo? Ano, tady ho máme kečupový vejce, takže shift, ať tam dojdu, protože vidíme, že ono nám chce utéct. Smetek jeden. Smetkový vejce. Falešný vejce. Ano, máme ketchup egg. Pojď, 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 pojď. Já tě dostan. Ty krasu. Ty se mnou budeš chtít štvát polcem. Jo, jde ke mně. Mám ho. No tak. On mi ho sebral. Ne, mám ho. Ketchup. Mám ketchupový vejce. Nice, bad guess. A tohle bude pro toto video všechno. Jo. Koukám krásně, že nám mě to dá. Palcujte, odebírejte a bye bye bye.